Strana 28, cvičení 4. Přečteme si zadání, vypočítejte a připomeneme si počítání se zlomky 1 třetina z 21. Jak se to počítá? Odzadu budeme dělit 21 děleno 3 rovná se 7. Takže 1 třetina z 21 rovná se 7. Druhá třetina taky, třetí třetina taky, 7, 14, 21. Jo. 1 osmina z 24 vydělím 24 děleno 8 rovná se 3. Tak tohle se mi zdá lehké, že byste to mohli zvládnout. Tak prosím, na chvíli přerušte video. Vypočítejte a za chvíli si ukážeme řešení. A jdeme na to. Tak to řešení, pozor, tady mohl. Nastat zádrhel 7 desetin, takže já nejdřív násobím 7 a 1 desetinu 100 deset, e, děleno 10 rovná se 10. Takže tady to bylo 7 krát 10 rovná se 70. 250 děleno 5, to je jasné, a tady pozor zase 2 devítiny, takže jste museli dvakrát vynásobit 1 devítinu a 1 devítina to je tady 90. Osm, ano, ano, 90, takže dvakrát rovná se těch 180. Pozor jo, tady ještě 360 děleno 6. No a tady nezapomněli jste dopsat jednotky jedna třetina ze 60 minut je 20 minut, jedna čtvrtina ze 120 sekund je 30 sekund, jedna pětina ze 100 metrů 20 metrů a jedna desetina ze 100 kilometrů rovná se 10 kilometrů. Takže jste si zase připomněli něco z počítání se zlomky.